Takže máš přirozenou autoritu u nich. To by asi líp odpověděli oni, než já. Třeba by řekl, no to vůbec. Ty, ty prostředí vůbec. To je vůbec, vůbec. Jo, nevydržíš prostě se plácat na jednom místě. Kdybyste to vydrželi, tak nemáte svoje studio a svoji firmu, že jo? Tak byste byli, ty bys seděl v agentuře a maloval bys ve Photoshopu. Pro mě, Miky, ty nevím, co si dělal. Já bych byl policajt, abych tady sbíral feťáky na hlavu. No, tak to byste byli dvojka, že jo? Já vlastně neznám nikoho, kdo dokáže být v něčem jako hodně dobrý a zároveň být v tom finančním diskomfortu. Ale teď jsem jako otevřel tu Discovery page a já jsem tam měl fakt jenom buchty v plavkách a auta. Tak si dáme znovu ještě. To je poprvé, co jsme museli předělávat setup. Ano, ale říká se, že opakování je matka moudrosti. Jo, a já jsem na vině, protože jsem si vzal kšetovku. A už nejsi zelený, ale žlutý. Oh yeah. Ale někomu, je to trošku přirozené. Kdyby někomu přišlo, že mi je blbě, jak by není blbě, jako je to jenom světlo. Ale myslím si, že už je to v pohodě. Minule Mike byl trošku zelený, jak brčální. A proto jsme to museli předělat, takže ano. Teď jedem odznovu. Vítejte v dalším díle podcastu Nuly sobě. Vítejte. Čau, Majku. Čau, te. Čau. Díky za pozvání. No, my děkujeme, že jsi přijal pozvání. Udělalo nám to radost. Myslím si, že právoplatně tady mezi nulama sedíš a že tě velmi rádi vyspovídáme, že máš cenné informace. Dnešní podcast bude zaměřený na vedení třeba agentury o životě a není to žádným tajemstvím. I s Mikem se znám dlouhý roky, i jsme spolu podnikali, je to tak. Takže můžeme se trošku vrátit do minulosti, projet to letem světem, protože jsme zažívali vlastně začátky společně v Mockup.com a to určitě jako můžeme lidem prozradit, není to nic tajného. Minimálně v obchodním rejstříku, to není tajný. Už jsme v minulém podcastu se dozvěděli, že nemáš rád moc neděle. Jak se máš, Majku? Nemám rád neděle, ano, a mám se super, jakože je pátek, takže člověk má za sebou klasicky náročný týden, ale mám se fajn, jako furt se něco děje, furt je kam se posouvat, furt je, jsou nějaký nový věci, co přicházejí do života, takže fajn, jako já se nerad nudím, takže jakoby, dokud se něco děje, tak jsem spokojený vlastně a furt se něco děje. I dobrý, i blbý věci, ale děje. Jako když tě člověk sleduje na sociálních sítích, tak je vidět, že toho jako zažíváš víc než oproti normálnímu člověku, že třeba jsem tam nějaká jako akce, jsem tam prodloužený víkend někde v zahraničí a vím o tobě, že vlastně vždycky ty věci si se rád jako do toho života vpasovával. Mm-hmm. A je to zase jako fajn, že nemáš ten stereotyp a nejseš na jednom místě jako dlouhodobě. Jo, jako já jsem určitě zastánce takového toho mindsetu, jako work hard, play hard, takže jako rozhodně se snažím, aby ten život byl barevný, jakože snažím se poznávat nový místa, zkoušet nové věci, zkoušet třeba, já nevím, nový sporty, činnosti a tak. Takže jo, a jsem rád, že to jako třeba i takhle hodnotí, že to je vidět, jakože protože já už to třeba tolik nevnímám a člověk se třeba upíná potom k lidem, kteří to mají taky tak, nebo ještě mnohem bláznivěji, takže já si třeba občas přijdu, to můj život je boring, tenhle týpek prostě tamhle, já nevím, třeba si jíždí na lyžích prostě nějaký ledovec z vrtulníku, víš co, já si říkám, ty vole, já si tady dojedu do pece pod sněžkou. ale jo, snažím se, hele, já tomu říkám jakoby panelákový komplex, že prostě když vyrosteš jakoby v relativně chudých podmínkách v panáku a vlastně jak ze sídliště, jo. Jo, a procházíš jakoby tím, kontejnery, že krysy, potkání. No tak počkej, až zase takovýhle panelákový komplex, ne, jako, ne ghetto komplex. Teďka si popsal Ústí. No, jo, tak já jsem z Krkonoš, for the record, jo. Jakože, ne, ale co jsem chtěl prostě říct, že když ty pubertě je hodně věcí, co bys chtěl, ale nemůžeš je z mnoha důvodů, ať už finančních nebo jiných, tak pak když najednou jako se ti ty možnosti začínají otvírat a můžeš jako do toho jít, tak já rozhodně nejsem takovej ten úsporný plánovací člověk, já spíš radši jako do všeho jdu a hodně žiju jako spíš v kratších horizontech, takže jo, takže snažím se jako podnikat zajímavé věci a poznávat zajímavé věci a dělat různý, nebejt jako stereotypu, řekněme. Kdo je dneska Mike Bubeníček? To je dobrá otázka. Je to čerstvě CEO reklamní agentury, zdravím Etneteru Motion, moje druhá rodina. Taky zdravím Etneteru, když jsem tam dělával. Jo, jo, jo. A
Pak je to určitě milovník hudby, jakože já jsem chodil 12 let do hudebky, hraju na bubny, o něco hůř hraju na piano, ale furt mám nějaký interprety, na který prostě jezdím na festiáky, jezdím na ně třeba i do zahraničí a tak. Jako hudba je hodně velká část mýho života a mám takový jako tajný vnitřní sen, že jednou budu moct tu hudbu ještě dělat třeba víc, než jenom, že si o víkendu zahraju sám pro sebe. Takže, na bicí, že? To je taková sranda, že jsem jenom bubeníček a hraju na bicí. Jako, já myslel, že jsi neměl jinou možnost. Jako. Jo, no, mě zaklekli na matrice a řekli, jestli tohle jméno chceš, budeš hrát. Budeš mádět paličkama. Ale jako, my si to teď děláme srandu, ale si pamatuju, jak když jsem chodil do té hudebky jako děcko a byly nějaký ty jako koncerty tam, tak vždycky, když mě jako říkali, teď přijde Michal Bubeníček a zahraje na bicí, tak všichni to lidi vyprskli z knihy, že jo. A já jsem tam šel už tak vytrémovaný a oni ještě se tlemili, já jsem říkal, ty vole, ne. Ne, jakože, jo, tohle. Třeba Mikuláš je odkázaný, že rád furt vajíčka, už se jmenuje Bílek. Takže každá snídaně je OK. Bílek, já mám hodně rád vajíčka, ale. Tak tím pádem bych se chtěl jmenovat Michal Hranolky. Ale když jsem ještě závodil, Petr Donald, tak no. Hodně jela facebooková kampaň na protein Můj Bílek. A já jim musel napsat prostě o sponsoring, že to už jenom pro ten vtip. Jako to, a bohužel s tou paní to jako nějak utichlo, co jsme se domluvali. Nejmenovala se Žloutková. Nejmenovala, ale už jen jako doufal jsem, že to vyjde pro ten vtip, víš, že prostě Bílek má sponzora Můj Bílek. V pohodě mi všichni říkali kondom pásek, takže spojený s gumou. No, ale takhle mi amíci říkali zase bubsček. Jakože vždycky pozděl nejím. A jako, já jsem říkal Mike, ne Michal, to je prostě přezdívka, která se se mnou táhne už tak strašně dlouho. Ale vždycky bubeníček, oni, what? A bubeníček, oni, like a boobs check? Like a check boobies? A, oh, kind of. A neříkal jsi drummerman, jo? Mike ne, drummerman. Little drummer, jako by byl ten překlad, ale to jsem, možná jsem to někde použil, když jsem vysvětloval, co to znamená, jako good point, no. Ale boobs check se chytlo rychlejc a proto možná dneska mám Instagram jako Mike Booba, protože se to nabízelo jako můj nickname z žití ze státu, no, takže tak, no. Co jsi dělal ve státě? Hele, já jsem našel postřední pracovat na Stanfordskou univerzitu do přípravního, do programu, který připravuje děcka na to, aby se dostali na Stanford, jo, a na tyhle ty Ivy Schools. Já myslel, že řekneš něco jako třeba údržbář, že už jsem se chtěl zeptat, že jsi zvolil trošku jinou cestu na Stanford než jiný. Jo, jakože Andrej Nohajs. Ale dělat trubky na Stanfordu je furt podle mě lepší, než dělat trubky v Čechách, ale... Samozřejmě. Ne, jako totálně life-changing experience a myslím si, že to sehrálo extrémně důležitou roli, že sedím dneska tam, kde sedím a dělám to, co dělám. Protože když se bavíme třeba o tom jako marketingu a reklamě, tak já jsem miloval dělat grafiku na Gimplu, měl jsem prostě klasický kradený Photoshop, dělal jsem prostě plakáty na hudební akci v malom městě, pak jsme s klukama měli repou skupinu, takže jsem upravoval naše fotky, aby byly super hustý a mohli jsme dát pak na Lípko a na další tyhle ty sociální sítě té doby. Ale vlastně na tom Gimplu ti všichni jako tvrdí, že jasně Michale, ta grafika nebo tyhle věci, to je jako tvůj koníček, ale musíš si vybrat jako takovou tu jako správnou vědu. Jako já nevím, buď to budeš, já nevím, učitel nebo doktor nebo právník. Ty v té době, kdy já jsem byl na Gimplu, tak jako něco jako marketing, jako silný obor, tam moc jako chápaný nebylo a ani to nepodporovali. A vlastně to, že jsem se dostal na ten Stanford vlastně jako i když pracovně, tak tam mi otevřelo oči, jako jak silná věda to je, co se tam dá dělat a tak. A od té grafiky jsem se tehdy posunul spíš jako k té marketingové komunikaci. A když jsem se vrátil do Čech, tak jsem věděl, že to je to, co chci dělat. A vlastně studoval jsem to až teďka. Vlastně dva týdny zpátky jsem dodělal vysokou školu. Což jako by byl taky reverzní systém, než to dělají všichni ostatní, ale jo. Všechno má svůj čas. Takže věříš, jo, na to, co uděláš dneska, tak tě může ovlivnit život za 5 let třeba. 100%, ježišmarja, úplně brutál. Jakože, a občas úplně mikrověci, které se zdají být jako blbost, se třeba postupem času ukážou, že byly fakt důležitý. Ale věřím v náhody. Jako nějaké věci se mi odehrály v životě díky vyšší síle, přátelům, lidem, který mi je tam nějak jako jsi dostali. Skočil tors se svým kladivem. Nevím, prostě nějak to přišlo. Udržil do Majka. Ne, ale víš, jak to myslím, jakože jsou věci, které ovlivníš. Řekneš si, ty vole, tohle chci, prostě jdu si za tím, jako a tak. A pak jsou věci, které ti přestanou do života. Vys, jo, Zero Studio nebo Zero Limit Studio, že jo. Prostě nějaké věci nenaplánuješ, najednou se stanou, boom.
někdy to je blbý, někdy dobrý, ale pak v konečném důsledku zpětně, po pár letech, když se otočí, zjistíš, jak to bylo vlastně důležitý, že se to stalo, přestože ty jsi to jako nevyvolal. Hmm. Takže jako věřím to, že se hrávají určitou roli tyhle ty jakoby náhody. A otázkou, jestli fakt jako existuje osud, že fakt máš nalajnovaný celý tvůj jako život. Tyjo, tak na to se napiju, tyjo. Víš, že je těžký jako čemu jako věřit, že jo? Někdo tomu říká jako štěstí, někdo osud, někdo věří na ten osud jenom jako krátkodobě, že to, co uděláš, tak se ti stane za ten týden. Je to jako zajímavý třeba téma, no, že... Jsme to probírali teď s Péťou nedávno. Já jsem zjistil, že nejvíc hluboký konverzace s mojí snoubenkou jsou, když jdem společně do vany. A normálně jsem začal prostě přemýšlet nad tím, není že tam... Není Péťa jako Péťa, jo? Že, prosím. Ano. Že já jsem Péťa, to, ne tenhle Péťa. Já jsem to upřesnil jsem já už jsem si chvíli z představu spolu ve vaně, nebyla to dobrá. Jako hodně spolu trávíme čas, ale ne v postavě ani ve vaně. Okay. Jsou hranice. A my jsme ti do toho skočili, jakože, takže když jdete do vany, tak rozbíráte ty. Máme hodně hluboký rozhovory, tak mě napadlo tam dát jako mikrofony, že s tou uděláme podcast a bude tam hrozná ozvěna. Jo. Ale no, řešili jsme... Že byste udělali podcast ve vaně. Jo. No. To ještě není na tom trhu, to by bylo, to by mělo úspěchy. Mm-hmm. Taková reality show skoro, než podcast bych řekl. Jako. A bude to jenom na OnlyFans. I see. Nemám nohy na silonky, kámo, ale vanu mám. A ženskou taky, tak to se prodá. A probírali jsme i tohle. No. A já si třeba myslím, že je to kombinace nějakého obojího, že máš nějakou... Máš něco, co ti tak jako podává ty příležitosti a teď je jenom na tobě, jestli se jich jako chopíš, anebo ti utečou a třeba nikdy se jako nestaneš tím, co bys měl být, protože každý máme nějaký vlohy na něco, jo, přirozeně. Takže já jsem se do toho jebnul. Já mám představu, že každý máme něco, co máme tady udělat, ale už to neznamená, že to uděláš. Víš, že se ti dostane ta příležitost a ty buď jako zaznamenáš a půjdeš si pro to a budeš tím, čím máš být, anebo ti to takhle uteče a třeba do konce života budeš zametat. Počkej, ale jestli když to takhle vnímáš, tak pak možná máš občas taky docela fear of missing out, ne? Jakože si říkáš, nebyla to ta věc, co jsem měl udělat a teď už to jakoby odjíždí někam, kam by nemělo. Ještě nebo? Se mi, já se hodně jako řídím intuicí a... Okay. To mám zase další teorie, že intuice je vlastně jenom něco, co máš vlastně jako v podvědomí na základě informací, co třeba nevědomky získal, ti to vlastně nabízí tu správnou možnost. A jak to funguje, že když to člověk poslouchá? Tak, klasicky, když jsme byli na školách a teď jsi měl ty křižkovací testy a říkal jsi, jo, to bude tohle, a pak jsi to rozmyslel, přeškrtal jsi to a byla to ta správná odpověď, že? To, co jsi přeškrtal. Tak to je přesně ta intuice, že někde tady máš uložený, to je tohle, kámo, a ty si nevěříš, tak to dáš pryč. A vlastně tady ty příležitosti já považuji úplně za stejný, takže když mi třeba intuice říkala, že vám mám napsat do mockup spaceu na Instagram, tak jsem vám napsal a boom, ty vole. Takhle jsme se poznali, jak to zajímalo. Jenom, že jsi napsal, takže to bylo tak, že ty jsi napsal, dali jste se do řeči, začali spolu dělat a boom. Já jsem viděl rozhovor s klukama od Megapixelu a to byly moje úplně jako prvopočátky fotky, jo. Věděl jsem po tušku, ale řekl jsem si, tyjo, to jsou lidi, kteří se kterými jako chci dělat a co mi naprosto dává smysl, co říkají a jako s kým jiným bych, nějak jsem jako tušil, že to bude ono. A vlastně z poloviny jsi měl pravdu. Ať počítám, jak počítám, tak jako by... Počítáš správně. Z poloviny jsi měl pravdu. Ale to je hezký, hej. To je jako, že to vzniklo... 50%. Že to takhle vzniklo, je hezký vlastně. To mi přijde super. Já třeba mám hrozně rád, když se ti třeba hlásí někdo do té agentury. A ty ho prostě z nějakého důvodu nevybereš, nebo někdo z mých kolegů ho nevybere prostě. A teď třeba po půl roce děláš výběrko na tu stejnou pozici a ten člověk se přihlásí znova. Si říkám, do prčic, ten člověk jako už zažil to odmítnutí, že to neklaplo a všichni víme, jaký to je, když jsou nějaký pohovory a tak a nevíde to a ty už se jako na to mentálně těšíš a pak je to zklamání. A přesto to ten člověk zkouší znova, ten člověk sem z nějakého důvodu chce, něco sem táhne a beru to, že to už je jakoby mnohem lepší motivace, než když random přijde kdokoliv, že jako ten člověk, co jde znova, tak tam si říkám, už to je dobrý jako předpoklad vlastně, jako že nad náma nezlomil hůli, když jsme ho třeba poprvé nevybrali. Jo. Tohle mám rád, no. Jako, že tyhle ty. To je jako když my jsme vlastně si potkali v Etneteře, že jo, tehdy, jak jsme ten mockup.com dělali a ty jsi vlastně v Etneteře zůstal, že pokročil se až na tu pozici, co máš. Já jsem teda odešel vlastně s tím Jurym a teďka tady zase spolu sedíme a vlastně
de facto v uvozovkách tvoje agentura vlastně nám občas dohazuje taky nějakou práci, že vlastně jako ještě děláme pro vás. A... No to ještě uvidíme, jak vyjde tenhle podcast, jestli to bude pokračovat. Jo, jo, proto jsme na tebe hodní teďka. Proto piješ to víno, aby jsme měli nějakou munici. Jo, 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 jo. Takže tady vidíš prostě, jak ten svět je fakt jako malinký, je jak jsou ty cesty propojený. Je důležitý se nechovat jako blb a vlastně, když člověk se jako chová normálně a odvádí tu práci tak, jak má, tak vlastně nikdy nevíš, když se k těm lidem zase jako vrátíš, když to budou potřebovat. A to si řekl jako podle mě velký moudro, který platí pro tu marketingovou scénu obecně a je úplně jedno, jestli to je agentura, klient, whatever, prostě Česká republika je malý trh. Všichni se mezi sebou znají. Jakoby třeba včera jsem byl na takovém setkání od jedné firmy, kde se sešlo třeba nevím, 15 CEO z různých agentur, od těch středních, jako jsme my, až po ty jako fakt velký, jako mezinárodní typu McKen a podobně. A vlastně jako my se tam mezi těma lidma spolu bavíme úplně jako otevřeně. My se tam nehrajeme na žádnou jako konkurence, nekonkurence. My se sice v těch tendrech potkáváme a je tam nějaká jako zdravá soupeřivost, ale většina těch jako lidí, co ty agentury vedou nebo nějak jsou v tom biznesu dlouho, tak vědějí, že prostě ty lidi rotujou, potkáváš se v různých firmách, ty klienti rotujou a že furt je to ten jeden a samý plus minus píseček a nemá smysl být jako debil. Prostě jakoby, když si u někoho zavřeš dveře nebo se s někým zbytečně jako vyhrotíš, tak se ti to může vrátit ještě na x jiných místech budoucnu, protože prostě ty lidi jako kruzujou a je to zbytečný vlastně. A ten trh je prostě malý, to, co jsi řekl. Takže... Na to trošku spolehám. Já se některé věci dostanu na vedek a vlastně se očistí moje jméno. Každou... Počkej, tvoje jméno není, ale přece špinavý, ne? V některých končinách. V některých, ale prostě... v některých končinách, ano. To je těch 50%, jak jsme se bavili. Hmm. OK. Hele, takže všechno jakoby od Brna dál. Jako, ne, OK. Hele, pamatuješ si na ten den, kdy jsi nastoupil do Etnatery? Jo, pamatuju, protože mi bylo 20 dlouho? A teď mi 30. Takže 10 let. Takže já tam dělám 10 let. By the way, bourám veškerý statistiky mý generace o fluktuaci zaměstnanců. Jsem 10 let v jedné firmě, což je mazec. Jako nutno říct, že posledních pár let teda ne úplně jako klasický zaměstnanec, ale jsem jako partnerem, i když minoritním, takže mám z toho nějak jako podíl. Ale jako jsem tam 10 let a můžu říct, že kluci, co vedou Etnatery Group, mě jako spolu vychovali vlastně, no, já jsem tam nastoupil jako 20-letý floutek a vlastně prošel jsem se tam x různýma pozicema a podobně. A... I s tím potrubím, oprava potrubí a údržba. Ne, to jsem tam fakt nedělal, teda jako kdo mě zná, tak ví, že já jsem fakt levej na ruce, mě bude vždycky živit jenom hlava, jakoby, jo, já si doma ani nepřivrtám něco, takže třeba jak to tady vidím, jak jste si to tady zařídili, tak jestli tady chcete mě něco fakt zkazit, tak si mě pozvěte, ať to opravím třeba. Nebo... Dobře. Ne, hele, no, takže jako 10 let v jedné firmě, a na různých ale pozicích s různýma výzvama. Měl jsem mega štěstí, že já mám takovou jako teorii, že ty na té své jako kariérní cestě musíš potkat aspoň jednoho jako parťáka do zbraně. Jakože nikdo to nevydrží dlouho sám, protože prostě ty jako potřebuješ mít vedle sebe někoho, kdo ti dává jako oponenturu, že ti jako všechno neodkyvá, ale zároveň ten váš vztah je natolik zdravý, že to nepokazí, jako že se nenaštvete egem a tak. A já jsem tohle měl vždycky ve Vaškovi Peterkovi. Spolu jsme prošli 9 let prostě dělání toho biznisu od doby, kdy Etnatera Motion byla Vision a měla 3 lidi do doby, kdy má jako 45 lidí třeba. Takže jakoby... Tohle si myslím, že je důležitý mít tu jako toho parťáka ve zbrani. Jo, a jedno, jestli jste na stejné úrovni, nebo jestli jeden má větší a druhý trošku menší zodpovědnost, ale že máte spolu jakoby takový ten vztah, že to můžete konzultovat, můžeš na něj přehodit, když ty zrovna nemůžeš a on může a obráceně. A myslím si, že my, když jsme se jako potkali třeba u mockupu na začátku, tak ty jsi tohle měl hodně s Durym. A já jsem k vám jako přišel v podstatě jako třetí, ale zase moje role v tom projektu byla trošku jiná tehda, protože já jsem nebyl fotograf ani grafik, já jsem byl spíš markeťák. A když se pak k nám přidal ještě Jirka a byli jsme vlastně 4, tak jasně tam bylo cítit takovýto propojení, že my s Jirkou k sobě máme blízko, protože jsme oba spíš markeťáci a oba jsme jako hodně zajetí v těch agenturách a vy jste zase byli víc jako takový ty jako draví podnikaví týpci, kteří jsou spíš ty tvůrci toho obsahu, takže jste i k sobě takhle podle mě v té době minimálně měli jakoby blízko. Určitě. Takže i proto, když jsme se pak třeba jako rozcházeli, že jo, tak jako, já nevím, já jsem Jirkovi byl za svědka na svatbě a jsme prostě jako v úzkém kontaktu, tak jako jste byli třeba prostě donedávna prostě s Jurym, až se nějaký věci změnily, ale a myslím si, že to je důležitý, jo, že na té cestě potřebuješ mít vedle sebe někoho takhle, že to prostě sám
asi to dáš třeba, ale je to prostě blbý. Je to těžký. Je to blbý, je to těžký, je to blbý. Potřebuješ prostě. Proto novou snowbanku mám tady naproti. Yes. Ta vana nevím, kdy přijde. A koupete se spolu ve vaně. No ale my bychom to dělali postprodukci. My jsme u toho makali a vydělávali peníze. My jsme měli na své živobytí. Hmm. Takže ta cesta tvoje je jako dost dlouhá. A tím, že ty jsi tam jako dosměnil i ty role, že si furt nějakým způsobem stoupal, tak si myslím, že i to dost jako hraje roli, že si v tom vytrval, vydržel a dostal jsi se vlastně jako až na místo vlastně de facto ředitele té agentury. Mm. A jaký to je mít pod sebou 45 lidí? Hele, je to fajn ve chvíli, kdy ty lidi jsou fajn. Jakože mě vlastně jedno, jestli ani nevím, jestli je to teď přesně 45, ono se to mění, nějaký lidi jsou jako na půl full time, na půl ne full time, ale jako pro mě je hrozně klíčový, že ty lidi, jakože mi je s nima dobře a že se mi s nima jako dobře maká. A není to tak, že ty jako dokážeš být se 40 lidma se všema stejný kámoš, to určitě ne, ale musíš tam mít prostě takový to, že tam je nějaká harmonie toho společného kolektivu a že tam nikdo není jakoby zmrt nebo že tě nesere prostě vyloženě. Prostě ty potřebuješ mít jako čistý stůl v tom, že když tam přijdeš, takže tam můžeš být sám sebou, že můžeš být kritický v nějakých situacích, že můžeš přiznat chybu a nemusíš se bát, že to bude brát někdo jako slabost a tak. A jako jestli my tam máme něco fakt unikátního, tak je to jako dobrá parta lidí. A to je to, co mě jako na tom baví. A já vlastně, když jsem tu pozici přebíral po Vaškovi, tak třeba jsem vůbec neměl pochybnosti o tom, že mě to s těma lidma bude bavit a že oni mě v tom jako podpořej. Protože prostě předtím už jsme spolu dělali, já jsem předtím, než jsem přebral pozici CEO, tak jsem dělal jakoby strategy direktora. Já jsem hodně u těch projektů jako hands on, že když prostě vzniká kampaň nebo tak na to jako nekoukám z dálky u stolu, ale prostě reálně na tom pomáhám. U některých těch zakázek vyloženě vytvářím tu strategii té komunikace já. Takže s těma lidma dělám. A ty lidi jsou fajn jako u nás ve firmě. Takže je to vlastně dobrý, jakože já to mám fakt jako druhý domov nebo druhou rodinu, to zní hrozně jako klišovidně, že jo, to říkají asi všichni, ale mám to tak, jako, že s těma lidma je mi fajn. Chodím s nima na party i v dobách, kdy třeba nemám hodně času a bylo by lepší tam třeba nejít, ale jdu tam, protože je fajn jako s nima zažít i nějaký jiný čas, než jenom ten pracovní. Jasně. Takže máš přirozenou autoritu u nich? To by asi líp odpověděli oni, než já. Třeba by řekl, no to vůbec. Ty ty prostředíš vůbec. Vůbec. Ne, hele, jako... Zajdeme do mušnu a natočíme pár lidí. Tam. Já si myslím, že jakoby není to tak, že já bych byl ten týpek, který je takový ten, co jako rozrazí dveře od místnosti a všichni drží hubu. Jako nějaký lidi tohle mají, jo. Většinou jsou třeba... A už jde ten šéf. Vysoký, vole, nebo mají blbej kukuč, nebo já nevím, ale prostě mají nějaký lidi mají tuhle tu jako autoritu. Prostě z nějakého důvodu jim to funguje chemicky. Ani nemusí jako to obhajovat, ale prostě lidi se jich třeba trošku bojí a tak. Si nemyslím, že bych měl. Já si myslím, že jestli mám v něčem autoritu, tak to je to, že mě fakt jako hodně baví to, co děláme a baví mě to, co dělám já a snažím se v tom mega vzdělávat, snažím se to jako posouvat a snažím se v tom být opora těm týmům a myslím si, že jako skrz tu profesi, tu autoritu tam mám. Že ty lidi vědí, jakoby, že za mnou můžou přijít a já jim vždycky se snažím poradit a že většinou jsem ten, kdo, když oni nevědějí víc, co s tím jako udělat dál s tou zakázkou nebo prostě s tím klientem, když je problém nebo tak. Takže si myslím, že tohle nám tam funguje. Plus si myslím, že jsme k sobě jako fair, že cítíme, že nám jde všem jako o stejnou věc a to je, aby ta firma prostě dělala zajímavé věci a vydělávala prachy, aby my jsme vydělávali prachy. A tohle to nás spojuje natolik, že si myslím, že si úplně nemusíme hrát jako třeba v nějakých korporátech na takový to jako, tak já jsem šéf a bude se tady držet huba a kdo se na mě křivě podívá, tak v pondělí má na stole výpověď. Jo, chápeš, takže tohle jakoby při takhle relativně malým kolektivu nemusíš úplně řešit, jako že bys potřeboval někoho zakleknout na sílu a říkat mu, teď poslouchej, teď já jsem tady šéf. Takže bereš, že to je klíč úspěchu takovýmhle způsobem vlastně jako vést lidi, že jim pomáhat, naslouchat, být takovou to jako přirozenou autoritou, chodit s nima na akce. Myslím si, hele,
co já jsem třeba zažil, že jak tu firmu předtím vedl Vašek, tak Vašek je třeba v mnoha ohledech úplně jiný týpek než já. Vašek je prostě o, já nevím, 10 let starší než já, má mnohem víc zkušeností těch životních, prostě má, je víc třeba racionální v některých věcech, má menší vztah k tomu oboru jako takovýmu a tak. A já jsem ho vlastně sledoval, jak to dělá celý ty roky a nějakýma věcma jsem nesouhlasil, nějakýma souhlasil, ale vlastně jsem si třeba uvědomil, když byl covid a ta firma šla jakoby fakt do nepříjemných situací, jako katy, prostě strach, co bude, pak i třeba 2 měsíce ponížený platy prostě a takovýhle jako věci, které fakt jako už všichni cítějí, tak jsem ho sledoval, jak vlastně řeší ty věci a uvědomoval jsem se na tom, že já bych třeba ve spoustě těch situací to takhle řešit třeba neuměl, nebo bych to řešil jinak. A na této celé situace jsem si uvědomil, že neexistuje něco jako tohle je správná cesta, tohle je správný jako lídr. Je prostě x typů lídrů a x typů cest, jak dosahovat toho, aby to fungovalo a pro každou firmu a dokonce i podle mě občas pro každý čas v té firmě se hodí někdo jiný. A já si myslím, že třeba teď je moje období v tom, že Ednetera Motion jakoby vyrostla z digitálu a teď přerůstá jako hodně do ATLka a do kompletní 360-kový jako komunikace. Máme tam jakoby prostě několik klientů, na kterých děláme prostě ATLko a podobně. A x let zpátky to jakoby tak nebylo. Co je ATLko? ATLko jako televize, rádio, billboardy, celá ta umbrella jakoby nad tím. A vlastně jako my teď máme šance jako vyrůst i jako kompetenčně a k tomu já mám třeba mnohem blíž, než měl jakoby Vašek, protože Vašek byl spíš jako manažer, ale nezdělával se třeba konkrétně v tom oboru. Jo, ale zase pro jeho období třeba byly výhodnější ty jeho vlastnosti, co měl. Já bych to třeba nedal v té době. Jo, takže, takže nevím, asi nemám prostě jenom názor na to, že existuje jako jedna cesta, jeden typ leadershipu a myslím, že jich je několik a že se můžou ještě měnit v čase. No. Tak jsem tam se říká, že jaký šéf taková firma, že? Takže určitě jako věřím na to, že pokud ty jsi trošičku jiný člověk než ten Václav, tak určitě i ta firma půjde nějakým určitým směrem, který tobě je třeba jako blížší a zase tam může jako obohatit i ty lidi, co tam jsou, že budou dělat trošičku třeba na jiných projektech. Jo, takže určitě ta změna jako si myslím, že je ku prospěchu. Ale jestli je ku prospěchu, ukáže až čas. Vždycky, když někdo teďka, když jsem dělal nějaké, já nevím, rozhovory tamhle pro nějaké jakoby média a takhle, když jsem přibíral tu pozici a tak a ptali se mě, jako, co si jako o tom myslím a jak to hodnotím a tak a ptali se mě, jako, a tak teď to bude prostě jako lepší nebo takhle. Já říkám, hele, to jako ukáže ten čas. Já to nevím, je možný, že za rok a půl, za dva uzavřem první fiskál a řekneme si, hele, není to lepší. Jako vypadalo to, že třeba v něčem bude, ale ve finále čísla nebo zdravost té firmy z pohledu toho podnikání tomu neodpovídá. Jo. To nedokážu říct takhle ne, jako dopředu, ale co si myslím prostě, že je dobrý, jak si ty to jako řekl, že každý to dělá jinak a trošku to jako mění ten směr třeba. Ale myslím si, že tím, že jsme s Vaškem to dělali prostě 8 let nebo 9 let spolu, tak to není tak, že bychom měnili směr o 90 nebo 180. Jako my měníme směr jako o 20-30 stupňů v některých věcech. Ale není to jako tak, že by to bylo úplně jiný, si myslím. Jako ten, a obzvlášť ještě navíc Ednetera Group, ten jako fundament má společný v hodně jako oblastech. Ty firmy, i když dělají každá něco jiného, tak to jádro té kultury je postavené na podobných hodnotách a podobným jako setupu. Takže jakoby není to tak, že bychom úplně uhli jako doprava. No. A to jsem se právě chtěl jako zeptat, sorry, že formulujeme já. Ne, já protože tím, že jsem v té Edneteře jako dělal, tak vím, jak to tam vlastně jako funguje, jasně. Že máš tu Edneteru Group a máš k tomu ty dceřiný společnosti. A chtěl jsem se právě jako zeptat, jak moc velký vliv má na to, že vlastně Motion je dceřiná společnost Edneteru, která má další vlastně jako divize a jste taková jako velká podnikající rodina. Jak moc to jako pomáhá tomu Motionu? Hodně vám do toho třeba zasahuje nebo i v těch třeba krizových časech, když jste měli, že bylo fajn mít prostě tu Edneteru za zády? Hele, jako dobrá otázka. Jako rozhodně to hraje velkou roli v mnoha ohledech, protože prostě být součástí většího celku je vždycky jako snaží pro nějaký věci, ať už to je velikost na tom trhu, že Ednetera už měla nějaký jako povědomí, takže když přijdeš prostě do Škodovky nebo do nějaký třeba banky velký, nebo prostě tak oni jako znají tu Edneteru, aspoň jako tu sesterskou společnost třeba vývojovou a tak. A jako mindset podnikání v Ednetera Group je nastavený tak, že se jako a priori nedělá to, že když třeba se šlo do tujího, takže by se jako uměle na sílu přelejvaly jako prachy. Snaží se to dělat tak, aby ty firmy uměly jako podnikat jako
velmi soběstačně v tom, že se zbytečně jako nepumpujou nějakýma jako umělýma úvěrama a tak. Samozřejmě, když já přijdu dneska do naší banky, tak tam mám jako lepší podmínky díky tomu, že celá skupina jsme u té banky, než kdyby jsme na to byli sami. Mm-hmm. Ale můžu třeba říct, že tím covidem jsme si každá ta firma procházeli trošku jiným způsobem a bavili jsme se o tom, radili jsme se o tom, nebo to tehdy řešil jako hodně Vašek, ale já jsem mu to jako byl. Nefungovalo to jako tak, tak jsme jako ve velké skupině, tak ona sem naleje pár míčů a ono se to nějak jako proklepe. Protože ono to jako ve finálně není zdravý. Jako když ta firma má finanční problémy, je to z nějakého důvodu. A ten důvod může být klidně externí, že nechodí poptávky kvůli covidu. Ale měla by se tomu jako umět přizpůsobit a na to zareagovat. A nám ten covid pomohl v tom, že se jako ukázalo, kdo v té firmě fakt chce být a kdo je takový jako na půl. Ukázalo se, kdo opravdu tu firmu má rád i jako z jiných důvodů, než že prostě děláme super kalby a máme dobrou jako kulturu. Jako fakt prostě to tu firmu jako hele, problémy, já vždycky říkám, že problémy dělají charakter a funguje to i u jednotlivce a funguje to i u té firmy. V té firmě se nejvíc ukáže ve chvíli, kdy není v pohodě. Když je v pohodě a jede válec, všichni se plácají po zádech, jsou prdelky, neřešíš nic, jedeš prostě dobrý. Ale když jsou prostě problémy, tak se teprve ukáže, jakoby, kdo je charakter, kdo jako se z toho neposl a tak. A tak to bylo i během toho covidu a vlastně jsem rád, že jsme tím očistcem jako nějakým způsobem prošli a hodně teda vděčím jako tomu Vaškovi, že nás tím jako z velké části provedl, protože měl třeba i zkušenost z té finanční krize z roku 2008, kdy já nevím teď, co jsem dělal v roce 2008, ale jak počítám, tak mi asi nebylo moc a možná jako, nevím, asi hrál jsem Need for Speedy, možná někde v Kalifornii na Stanfordu. Já jsem hrál Vovko, myslím. To je 14 let dozadu. Ne, počkej, 2008 to bylo, já jsem maturoval 2011, takže to jsem byl asi někde. Tak to jsme možná v té době nějak zakládali tu repou skupinu a moje mama rostla z toho, jak jsem předělal pokojček v nahrávací studiu. Já jsem odcházel od rodičů z domova, jsem do Prahy. Fakt jo, 2008. Jo, je to 14 let, že jo. Ale počkej, ty jsi odcházel z Berouna, že jo? To zase tak daleko nešel. Z vesnice jsem, ještě za Berouna. Jo, ok. Takových 50 kilometrů tam teď. Ale taky jako mi bylo 21, že jo? Jsem 21. Nevěděl, co se životem. Jsem ani nevěděl, co to jako existuje, co to je za slovo, jako. Víš, jsem zrovna vycházel z hnízdečka. To letí to slušně, co? Hrozně. A ty jsi šel kdy od rodičů? Když jsem šel na výšku, já jsem z Liberce. Okay. Takže teď nevím, jestli bylo 19 nebo 20. Když jsem, to bylo v loni, ne? Myslím, že 27, vole. Myslím si, že 19 mi bylo, že 19. No. Já se snažím si, jako, že mám takovou hypotézu, jako, že lidi, kteří jsou šikovní nebo podnikaví, většinou to zabalili doma brzo. Mi přijde, že to je taková jako korelace mezi asi tím, jo, že jako lidi, kteří jsou mamánci nebo v tom hnízdě jako byli na můj vkus až moc dlouho, většinou nebývají takový ty jako ambiciozní, co by jako v životě chtěli jako by něco extra dokázat. Taky jsem si prošel třeba fakt sračkama, jak jsem vyšel z baráku. Bez peněz, bez ničeho. A ty vole, 5 let jsem se v tom plácel jako brutálně. No. Jsem dělal multilevel, všichni mi říkali, jak to funguje. Furt mi pláceli po ramenu, hele, vydrž, to dáš. No, a nebylo to úplně dobrý. No. Takže, a každý potom měl nějakého kamaráda, který dělal nějaký UFBčka, něco, snažil se toho do toho nějak naučit. A on lady. No. To jsem teda zrovna nedělal. A aloe, ne, ještě? No, to je LR-ko a tak, no. Ty hodně frčeli jako i na parfémy. No. Každopádně člověk si tím jako prošel, že já jsem třeba chodil prodávat po obchodech, magazíny, produkty. Ale zase se naučil, že jo, jakoby. Tohle mi přijde třeba super. Já jsem dělal určitě. Já si pamatuju, že jsem dělal na stavbách jako brigádu, jako ne mnohokrát, párkrát. Jako to musel dělal mít radu, když jsi levej na ty ruce. No a v té době jsem to ještě nevěděl, takže jsem se ambiciozně hlásil. Ne, tak bylo mi třeba 15, začínal jsem nějak jako by dělat věci v tom Photoshopu, ale neuměl jsem to úplně dobře prodat, abych to měl jako fakt jako proper brigádu. Spíš to bylo takový, že jednou za čas si chytil nějaký job, vydělal si pár tisíc, byl si z toho úplně jako nadšený, ale pak třeba dlouho nic. A mezi tím dlouho nic, tím, že jako by jsem vyrůstal sám s mamkou a moc peněz jsme tehdy jako neměli, ač teda mamka pro mě udělala maximum a zdravím tě, mamko, a jsi nejlepší jako díky tobě jsem tam, kde jsem. Ale prostě tak jsem šel třeba na brigádu třeba dělat střechu na luční boudu.
Strašná věc, prostě po pár hodinách se mi takhle klepaly ruce a to mě se klepou ruce normálně a prostě věděl jsem, že v životě tohle nebudu moc dělat a že si vážím těch lidí, co to jako zvládnou dělat, protože já to prostě nedám. Já bych tam prostě chcípnul, bejt tam jako opární díl. A takhle jsem sbíral tu zkušenost, ale bylo dobrý se na to šáhnout. Bylo si dobrý zkusit, jaký to je prostě dělat 8 hodin nějakou takhle těžkou práci s představou, že to budeš dělat na té brigádě, to děláš třeba 3-4 dny a jedeš do pr. Ale prostě ty lidi to, že dělají prostě několik let a říkám si, jako vždycky, když někdo má nějaký takový ty pohrdavý kece a říkám, kámo, tyma, nevydržel bys to ani den prostě, jako dělat tady výkop prostě, víš co, nebo takhle. Já jsem třeba dělal brigády v Kauflandu noční inventury a Mikuláš třeba dělal si kuryťáka. Já jsem hlídal v Hiltonu, no. Fakt jo. Za 90 na hodinu. 12. A měl jsi někdy nějaký fakt jako trouble, že tě někdo jako vystartoval, ty jsi musel prostě hrozně sundat? Neměl. Měl jsem tam jenom jednu krádež jednou. OK. To bylo, ale nebyl to ty. Ne. Já mám se srandu. Ale jako to, co mi vyprávěl, že prostě stál přes noc, kde se nic neděje, že Praha je úplně mrtvá jako v noci, jako když je u toho Hiltonu tam je no, ten kraj. Počkej, seděli... to byl ten u Masarečky? Ne, ten druhej, ten na řece. Jo, OK, tak to si je lepší výhled, aspoň minimálně. Tam. No, no, a vlastně... byl někde u Konťáku, ne? Já jsem hlídal. Jeden měsíc jsem hlídal u Konťáku, to bylo dobrý, protože tam jsem se mohl koukat na to, na filmy. Tam byla budka a tam prostě jenom bylo, to bylo rozestavené, jsem tam musel být, tak to bylo fajn. A já jsem v té době ještě hodně trénoval, takže jsem se koukal na techniky po večerech. A pak jsem šel dovnitř a největší zážitek za tu noc jsem měl vždycky. Třikrát za noc jsem šel kolem celého hotelu a zkontroloval jsem, jestli si všichni zavřeli dveře. A to jsem měl, největší radost, protože jsem se mohl projít. Jo, byl klídek, ti to uteklo. Jasně, tak víc mi to uteklo, protože jinak stojíš, čumíš, jakmile si sedneš, tak ti volají, že nemůžeš sedět, kdyby to náhodou viděl nějaký host, tak fakt, no, jasně. A vidíš, a jediný, co vidíš, jsou ty zbohatlíci, jak si vedou ty slečny, který jim rozumějí tak tři slova z 80 a říkáš si, tak ta si jde vydělat víc než já, ta si jde vydělat víc než já, ta si jde vydělat víc než já. No tak počkej, ale dneska si to můžeš říct jako o 9 z 10 lidí na těch OnlyFans, že jo? Ani nemusíš si nikam hodit na... To je pravda. Ale počkej, nechci, aby to vyznělo, že hejtuju OnlyFans, nebo tak vůbec ne, jenom prostě jako mě fascinuje to, že se tam nejvíc dělá fakt jako velký peníze, jako no. Každopádně tohle to může být docela zajímavá message pro mladý lidi, kteří jsou dost jako netrpěliví v tom, co dělají, chtějí všechny věci hned. To znamená, že lidi, co vedou firmy nebo nějakým způsobem podnikají už dlouhodobě a mají třeba nějaké úspěchy, to neříkám zrovna, že my jsme jako úspěšní, ty třeba o trošku víc jak my. Nebuď skromný, řekněte jméno. Tak to je si myslím ukázka toho, že i my jsme si jako prošli prácema, který jsme věděli, že dělat prostě nechceme, ale museli jsme dělat, aby jsme měli aspoň na rohlíky na ten toaleťák, aby jsme si měli čím tří prdele. Já jsem si vydělával na PlayStation teda. Na PlayStation. To mě zajímalo nejvíc. Takže když je člověk vytrvalý a jde za tím svým, co chce a má nějaký jako směr a je úplně jedno, jestli člověk narazí, je důležitý vstát, tak když člověk vytrvá a dělá to jako dlouhodobě a dobře a snaží se to dělat dobře a vzdělávat se, tak jak jsi říkal, že se většině vlastně jako vzděláváš i teď, tak to ty lidi prostě může jako dobře posunout. Stopro, no. Jako já jsem nad tím nedávno přemýšlel a podle mě tam taková jako tenká hranice v té netrpělivosti, jo. Že je netrpělivost, že třeba dneska se setkáme s tím, že máme pocit, že hodně lidí jako mladých je extrémně netrpělivých a chtějí všechno mega hned a že to je blbost, protože se snaží jako přeskákat jako všechny levely prostě během jednoho nebo dvou let. Ale pak zase jakoby, já si myslím, že my, co tady třeba sedíme, jsme do jisté míry taky v nějakých věcech netrpěliví. Jenom prostě si občas jako nám nevadí se jako ušpinit ty ruce, ale prostě jakoby zároveň to není zase tak, že by nás bavilo jakoby bejt furt v nějakým jako, víš, jak to říct prostě, no, že ta netrpělivost jako žene dopředu, jenom musí být jako v nějakým rozumným modu, že jako, jo, nevydržíš prostě se plácat na jednom místě, kdybyste to vydrželi, tak nemáte svoje studio a svoji firmu, že jo, tak byste byli, ty bys seděl v agentuře a maloval bys ve Photoshopu, pro mě, Miky, ty nevím, co si dělal. Já bych byl policajt, abych tady sbíral feťáky na hlavách. No, tak to byste byli dvojka, že ne, ale chápete, jak to myslím, ale to, že prostě cítíš v sobě nějaký, hele, tohle už prostě nechci, chci něco jiného, tak tě to asi jako donutí udělat nějaký ten
jako movement zase dopředu. No, ale je pravda, že je zase druhý extrém je takový to, jako že ty lidi chtějí všechno hned a nejsou ochotní pro to skřípnout zubama. Já si pamatuju ty bláho, já jsem v té firmě první dva roky u některých kampaní prostě přespával. Znám vzal prostě do týdne, tady jsme seděli, že jo, ještě na tý letný, znám vzal prostě spacák a prostě jsem na to koukal prostě optikou jako úplně jinak. Jako, že... To dělám teď ve studiu. Myslím si, že dva týdny dozadu tady Peťan spal. Ano, aha. Že jsem věděl, že na druhý den, to bylo v pátek večer, jsem věděl, že mám jako dost práce, a že v sobotu ráno sem jedu zase. Tak jsem prostě doma oznámil, hele, zatím pro mě nemá smysl, abych tu hodinu jel domů, ale prostě se tady vyspím, ráno můžu brzy vstát, vím, že přijdou i chlupci, že jsme zrovna dělali tu dřevěnou verandu, a hold to jako musíš pochopit, má to teda nechápala, že večer takhle, to je třeba půl hodiny. Samostatný téma, jako mužský a ženský svět, chápání, jako jeho chápu. Ale prostě jsem si řekl, ale přespím tady a bylo to teda poprvý, no vlastně podruhý. A bylo to jako fajn, když víš, že nestrácíš čas prostě tou cestou. Kdybych tady bydlel 10 minut odsud, tak neřeknu, ale to, co si zažíval tehdy, zažíval já teďka. Tak ono asi obecně dost záleží na tom, jaký mají ty třeba mladí lidi cíle, že? A jak se k ním staví, protože v té době, kdy ještě jsem tady chodil po brigádách, tak jsem chtěl vyhrávat evropské soutěže v tom sportu, co jsem dělal. A co jsi dělal jenom? Brazilský jiu-jitsu. Okay. Doteď to učím. Když tě chci uškrtit, tak si nejdřív lehne na zem. Tak, to tam hodím ty lidi, to je v pohodě. No a já jsem potřeboval... Jestli poslouchá někdo z vašich klientů, kdyby byl nějaký faktury dlouho po splatnosti, tak jenom aby věděl... Ne, to já mě stačí čumě takhle. Jo, jo. Fair enough. Máte od mužů všechno zaplatit. Ne. Ale není tam nic po splatnosti, tak je to dobrý. No a ten... Ale musím platit na čas, je to ty joby pro mě byly vlastně jenom způsob, jak jako přežít tady v Praze. Jo? Že jasně. Rodiče mě něco dávali, ale absolutně to nestačilo na to, abych se užíval, že jsem potřeboval něco vydělat. Mm-hmm. A mě šlo vlastně o to, mě nevadilo zůstat na nule na konci měsíce, ale mít práci, do které můžu říct, hele, zítra přijdu na 4 hodiny, pozítří přijdu na 6 hodin. Mm-hmm. Takže já jsem půl roku jsem prodával ve Sportissimu na náměstí Republiky Arabáčům tenisky. Mm-hmm. Protože jsem tam mohl chodit vždycky mezi tréninkama a dalo mi to ty prachy na to, abych mohl jezdit na závody a tak dále. Protože v tu dobu jsem měl ten cíl jako tenhle. No. A kdybych neměl v hlavě tady ten cíl, že tohle je vlastně jenom prostředek tomu, jak toho jako dosáhnout, tak mě asi taky sere, že mě nikdo nechce vzít bez předchozí zkušeností na práci, kterou chci. Hele, víš co, jakoby v tomhle tom, víš co, je takový ten jakoby můj ultimátní cíl, aby člověk měl tu práci postavenou fakt tak, že ty peníze jsou víc opravdu to skóre toho, že tě to furt baví a posouváš to jakoby dál a nemusíš je tolik řešit. Já jako sice se mám jako fajn, rozhodně si nemůžu stěžovat, nejsem ale v módu, že bych byl jako úplně finančně independent, že bych vůbec nekoukal na účet a chodil a cink cink, to mám jako bohužel. Jako, kdo si tohle myslí o reklamním biznise, tak můžu velmi rychle vystřízlivět, protože jako... My v tom taky pracujeme. Ne, ale jakoby myslím si, že je prostě hrozně fajn, že když jako to děláš dobře a má to nějaký jako výsledky, takže ty peníze by s tím měly prostě jako nějak plynout a zajišťovat nějaký jako prostě rozumný životní standard a nemělo by to být jako v nějakým, že to děláš dobře, ale jsi vystavený nějakému finančnímu diskomfortu. Já vlastně neznám nikoho, kdo dokáže být v něčem jako hodně dobrý a zároveň být v tom finančním diskomfortu. Protože prostě, když řešíš jako paralelně, že nemáš na nájem nebo že nemůžeš prostě jet nikam na dovolenou vůbec jako několik let a takovýhle situace a zároveň máš, jako takhle, znám lidi, kteří jsou dobrý proto, že se s tím snaží z té situace dostat, ale myslím si, že to nejde vydržet jako úplně dlouho. Jako vlastně být hodně dobrý v nějakém oboru, ale zároveň nemít prachy a být a mít exekuce a tak. Možná nějaký flagmatici to dají, ale jako potřebuješ to mít v nějaký rovnováze prostě, no. Ano, tě to potom může fakt sežrat a potom ten skill vlastně to sežere s tím, že jo. No, že ten člověk je v těch depresích a nedokáže se posouvat, nedokáže racionálně myslet, že jo. Má tam ten stres, strach a nedopadá to většinou jako dobře, no. Jo, ale teď ještě taková zajímavá doba, že jakoby jsou hodně rozstřelený ty platy. Víš, že jako můžeš být, já nevím, kreativec, můžeš být, já nevím, designer, fotograf, můžeš někde brát X a někde jinde můžeš brát jako 3X
fakt ten trh je teď tak jako bláznivý, že prostě najdeš joby, kde tě někdo dvakrát přeplatí. Ale to vždycky nějaký podle mě trade-off. Jo? A nějaký lidi se třeba v mém okolí jako v posledních letech právě nechali takhle koupit. Hmm. A ono to jako je okatý, ono to většinou není, že stejná firma nabízí jako stejná firma dvojnásobek. Většinou to je, že firma typu, já nevím, dělám cigára, nebo jsem jako hardcore finanční korporát, jsem banka, nebo mám jako podmínky, ale zaplatím tě jako královsky, ale je to většinou něčím jako vykoupený, jakože jsem se nesetkal s tím, že by nebylo. Ale ty lidi jako by jdou za těma prachama, zdají se třeba toho, kde jim je fajn, výměnou za to, že někde dostanou jako dvojnásobek, ale pak často jako po roce se s nimi bavíš a nejsou úplně happy. Je to jako krátkozraký jako jít jenom po těch prachách. Jakože ty prachy by měly být na nějakém rozumném levelu, ale zase jako ty prachy podle mě nejde dát nad to, co tě jakoby baví a dává ti smysl v celém tom ekosystému. Já jako kdybych šel jako prakticky, kdybych šel vyloženě po prachách, tak už asi jako nejsem ani v Čechách a měl jsem takový jako nabídky, ale ty nabídky byly prostě vyšponovaný do nějakého jako hardcore módu, kde bych prostě musel opravdu jít za tím, že tam jdu jako vydělat a vydržet to prostě třeba nevím rok, dva a pak se třeba jako vrátit, ale ještě mě nepřesvědčila taková nabídka, že by to stálo za to pustit jako to, co máme v té partě, v té jedneteře prostě jako. Ale já jsem, jak je to dlouho, může to být třeba nevím, 2-3 roky zpátky, jsem si mohl jako externí grafik vydělávat 100 litrů měsíčně. Ale mě prostě ta práce nebavila. Já jsem se vrátil k tomu, co jsem vlastně jako dělal, že jsem začal zase jako fotit. Ono vlastně bylo to na začátku mock-up space, takže to možná bude ještě trošku díl. Mm-hmm. A prostě ty peníze pro mě nebyl už ten hnací motor. Já jsem třeba za ty 2-3 měsíce jako vydělal pěkný peníze, ale začalo mě to fakt jako srát a vlastně proč to říkám, je to jenom kvůli tomu, jak to vlastně jako zmínil, že peníze nejsou všechno, že tě to vlastně musí nejdřív taky jako naplňovat. A i kdybych věděl, že takhle, kdybych tam vydržel, nevím, třeba rok, dva, tak si dost věcí třeba jako hezky poplatím, možná si něco našetřím, možná si i jako zacestuju, jenže mě to prostě ty peníze už nemotivovaly. Jasně. Po těch 2-3 měsících, takže jsem se vlastně jako zase postupně vracel k tomu, co jsem dělal a spolehám vlastně na jednu kartu už x let. No. Jo. Já jsem vlastně takhle těsně před covidem, tak jsem občas jsem něco fotil, dělal jsem hodně socky různým značkám a dostal jsem nabídku právě do jedné marketingové jako společnosti, co měla nějaký chain restaurací jako hlavního klienta a nabídli mi na tu dobu jako královský prachy právě. Ale mě ty lidi byli tak nesympatický, že jsem řekl, že ne, i když bych se měl, chtěl jsem je trénovat do Ameriky, to bych měl, za měsíc bych se na to vydělal v pohodě. A pak boom, covid, a byl jsem tak rád, že jsem to nevzal, protože vlastně 4 měsíce na to jsem se dostal k vám. A pak to... Víš, jak tě je dobře, že jo? No. Jo, a tohle to jsou přesně jakoby ty momenty, kdy se pak jako zpětně ukáže, že to mělo smysl, já ti úplně rozumím. Taky jsem byl jakoby před nějakýma nabídkama a některý ani nebyly jenom o prachách, ale že to byl zajímavý case, že to třeba byl zajímavý projekt a tak. A já mám teda hrozný štěstí v životě, jako že já fakt narážím na fajn lidi, že jako samozřejmě všichni narážíme na debily, ale já vždycky zpětně se otočím, tak jako potkal jsem strašně moc zajímavých lidí a furt se mi daří nějak, že průměrně v čase jako furt potkávám nový zajímavý lidi, za což jsem teda by the way mega vděčný. A některý ty lidi, kteří jsem na té cestě jako i tou kariérou potkal, tak třeba přišli s tím, že mají projekt nebo mají firmu a chtěli mě tam třeba k sobě, protože se jim třeba se mnou dobře dělalo jako z pozice agentura klient. A byl jsem takový jako, ty Vogine, tohle by bylo zajímavý, to by možná byl ten jako game changer životní, jo? Že to byly třeba i startupový projekty, který měl nějaký potenciál a tak. Ale nikdy to zatím jako nepřeváželo to, co máme jakoby v té etneteře, takže jsem jako to neudělal. Plus teda, jak jsme se bavili o tom vzdělávání, tak jako já fakt teď ty 2 týdny zpátky jsem vlastně po 6letém maratonu jako různých škol
jako to ze mě teďka spadlo na chvíli, než si zase najdu nějakou blbost a namotám se na to. Ale jakože jsem měl prostě, nejdřív jsem byl v zahraničí, pak jsem vlastně studoval tady bakaláře dálkově, což ještě bylo dobrý, že to jako vystřelovalo jenom ty víkendy. Mm-hmm. Ale teď poslední dva roky magistráku jsem studoval na Karlovce prezenčně, protože ten obor jinak studovat nešel. Mm. To bylo jako fakt hardcore, jako psaní po večerech prací, čtení věcí prostě. Teďka ten finish, jako ta diplomka, ty státnice, jako nebylo to easy zkombinovat to s tou prací. Ale přesto to bylo jako fajn, protože se tam člověk fakt učil zajímavé věci a rozhodně to nebylo nějaký jakože starý a že to jako už dneska nepotřebuješ. Vůbec ne. Naopak to bylo jako mega zajímavý a spoustu těch věcí využiju, takže jako to. Takže to byla škola jako praktická do toho oboru, co děláš? Hele, neřekl bych úplně jako, že nutně ve všem praktická, že tam bylo hodně teorií, ale jsou to třeba teorie, že já jsem studoval teďka strategickou komunikaci na Fakultě sociálních věd Karlovy univerzity a to je prostě obor, kde se propojují věci z klasického jako marketingu, z komunikace, ale i třeba z ekonomie a z behaviorální ekonomie. A třeba behaviorální ekonomie a psychologie je hodně o tom, proč se lidi chovají tak, jak se chovají. Proč my si myslíme, že se chovají nějak, ale přitom to tak není. A tyhle věci, když se jako učíš a čteš si ty různý studie a testy, tak si pak líp uvědomuješ, když děláme ty kampaně a tak, jako co je blbost a co víc dává smysl, takže rozhodně to jako bylo obohacující. Hmm. Jo, plus třeba lidi si říkali, ty chodíš na Karlovku, tam přijde nějaký starý pán v taláru a vytáhne zaprášenou knížku, z který vylezou pavouci, jak v Harry Potterovi, prostě vůbec. Jako. Ale my jsme odevzdávali. Brumbál tam teda není, jo. Možná někde já jsem ho nepotkal, ale schovaný drak někde v komně. My jsme odevzdávali, Hermionu jsem tam taky bohužel nepotkal. Nebo takovou tu brečící na těch toaletách, ne? Těch tam je. Ubrečená Uršula, jo. Hele, Fakulta sociálních věd sídlí vedle Slavie na Smetanově nábřeží. Je to sice starší budova, ale ne takhle stará. Takže je to tam jako fajn. Ale co chci říct, je, že se tam odevzdávají věci prostě na těch předmětech formou podcastů. Dělají se tam prostě case study. Je tam spousta jakoby moderních a zajímavých postupů a učí tam jakoby i lidi třeba z praxe, který vedou marketingu. Takže některé knížky jsou méně zaprášený. Takže některé knížky jsou dokonce digitální. Já řekl, že je třeba 90%, s kterýma já jsem se tam setkal. Ne, teď to vypadá, že dělám reklamu jako Karlovce. Ne, já jenom chci jako říct, že to fakt bylo dobrý. Jsem se to užil a že to doporučuji všem, který baví. Sorry, mám tady kopu do stolu. A že, jsou ty ředitele, víš? Já si tady kopnu do stolu normálně. Ne, že jakoby, kdyby někdo přemýšlel o tom, jak se vzdělávat třeba jakoby v strategické komunikaci kampaňový, tak ať tam jde, protože je to jízda. A to byla potom, nebo to byla předtím jako tvoje dobrovolná volba, že jsi prostě našel tu školu a... Jo, stopro, jako hele, ono v tom reklamkovém světě každý jako dlabe na to, jestli máš nějaký titul. To jako, jestli někdo v reklamkovém světě studuje vejšku, tak to dělá 100% pro sebe. Jako, a nikdy jsem se nesetkal s tím, že by v nějaký reklamce někdo bral víc, jenom protože je inženýr nebo magistr. Jako, na to všichni dlabou, podle mě. Já svůj titul používám jenom, když se mi někdo v e-mailu podepíše třeba inženýrka něco. Tak já odepíšu BC Mikuláš Bílek. Yes. Jinak to nikde jinde nemám. To jsem ti měl dát do signature, do podpisu v e-mailu BC. Ne, to přijde trapný. Jako blbec třeba. No, blbec Bílek. BC Bílek. To je takový klasický bebečko, jo. Sušenka. Jsem taková sušenka. Hodně se rozmočím v mlíce, no. Kde? V mlíce. Máš Oreo, že? Oreo, no. Toto bych si dal teďka Oreo hodně. Jo, no, to tady nemáš. A děláte to, že to vytočíte nejdřív a pak to? Nebo se žerete celý? Na mě Oreo je hrozně sladký. Teď si mě docela nachytal, jsem dlouho neměl Oreo. A namáčil jsem to mlíce, když jsem to jel naposledy. A to je z těch reklam, jsem zblblej. Tak jsi prostě záčkovaný tou. Ale jako v agenturním světě rozhodně Oreo jako komunikace, myslím, ta americká je jedna z těch, který jako mě baví sledovat. Jako Oreo Instač třeba doporučuju, docela do toho šlapou. Hmm. Jakože dobrá inspirace. To se podívám. Mrkni jako valej. To by mě napadlo se pijat na Oreo, jak to, jak to jako funguje. Co máte teďka za projekty před sebou, Motionu?
Hele, pokud my, samozřejmě o těch, co můžeš mluvit. Je to mega tajný všechno a asi děj. A víš, co bylo jako srandovní? Já jsem vlastně tím, že se zakládalo teďka jako SROčko na Studio Zero, tak se s Motion podepisoval NDAčko. Jo, jo. A bylo to taky komický, že vlastně Michal Bubeníček, Petr Konopásek, víš, a že jsme zase na sebe narazili. Zase na papíře. Na papíře. Jsme se potkali. Jo. Takže já vlastně můžu teďka jenom držet hubu. Ne, Peťo, nemusíš. Ne, a já jsem něco podepsal? Ne. To ještě podepíšeš, chlapče. Ne. Jo, ale to bylo takový asi jako největší nezvyk. Jako vždycky všechno podepisoval, že jo, Vašek. A s tou pozicí jako samozřejmě máš i nějaký tyhle ty povinnosti, řekněme. Naštěstí v dnešní digitální době fungují věci jako DocuSign, takže nemusíš to podepisovat ručo, ale sekáš to v aplikaci. Ale jo, no každopádně k té otázce, hele, my hodně jako naši, my máme takový to, že máš prostě nějaký velký klíčový klienty, kde se to děje hodně, pak máš nějaký menší klienty, který jsou furt klíčový, ale neděje se tam toho tolik, ale my třeba děláme českou Škodovku marketing a českou Škodovku HR marketing a tam se to děje poměrně dost, protože na HR pracovní trh jaký je, nahoru, dolů, nízká nezaměstnanost prostě, teďka ty covidy a tyhle věci. Na českém marketingu jako klasickým prodejním řešíme elektromobilitu, což je poměrně velký a složitý téma, do toho ani tady nechci zabíhat, takže teď třeba dojela kampaň televizní na elektromobilitu, kterou jsme dělali, s kterou jsme si užili docela dost, ale fajn, jakože to mě fakt baví, jako automotiv je prostě a Škodovka je něco, co dělám vlastně celých těch 10 let v té atmosféře, z různých stran, různý projekty, ale vlastně celou dobu. A pak tam máme třeba Niveu jako Beisdorf, takže jako FMCG kosmetika. A to už máte jako dlouhodobě tu Niveu. Jo, to máme asi jako 8 let a to je taky jakoby fajn. A máme tam třeba, já myslím, že jste to fotili vy, nějaký věci na Hero, ne? Jako Korny, že se tady dělali. Něco málo, jo, teďka poslední, my vždycky, když jsme v tendru, tak to nevyhrajeme. My se musíme nad tím jako zamyslet. Každopádně to úplně poslední Korny, co je teďka třeba i na světelných jako tabulích. A na tramvajích, to je by the way. Tak to jsme nefotili my, ale tam vybral někoho jiného. A něco z Korny jsme fotili a Aucerin jsme fotili. Jo, Aucerin jste tady dělali, to bylo moc hezký. No, tak tohle jsou ty projekty a jako... Přemýšlím, co nás teďka jako čeká. No, ono se to točí tady u těch klientů, jakože tam se furt něco děje. Děláme třeba i Inoji, tam se teď taky dodělala jako kampaň. Tam jsme teda jako digitální agentura, telková, EWPP, ale to je taky fajn klient. A je toho víc, doufám, že jsem teď na někoho nezapomněl, on se na to nedybuch nepodívá, nebude dočenej, ale jako furt se něco děje. Jakože to, ale... Já se snažím teďka navnímávat v tom dějství těch kampaní a tak jako jak přicházejí ty různý game changery. Jako hodně vnímám tu sílu toho AI, jak se začíná objevovat všude jako Mid Journey, DALL-E, prostě generování obrázku a tak. Teďka Meta vydala jako nástroj, který generuje video na základě klíčových slov. Udělá ti prostě 10-sekundovou stopáž, napíšeš prostě poník s plechovkou na hlavě, skáče přes sud piva a ona to prostě jako poskládá, fakt to vytvoří video. Tak to jsme v hajzlu. Nejste. Je to furt jako, je to podle mě alternativní směr, ale tohle je jedna věc. Druhá věc je ty metaverzy a věci spojené jako s virtuálníma světama. K tomu máme jako teda technologicky blízko. Já právě třeba, jak jsem teď finišoval ty masters, tak moje diplomová práce byla o virtuálních influencerech a jejich role jako ve strategické komunikaci. Takže jako i tyhle ty srandičky. A je toho hrozně moc, těch trendů nových a je to jako všude a je hrozně těžký se v tom zorientovat a pohlídat si, co je ta jako next big thing pro tebe, aby to tvoje podnikání nezaspalo. A je to podle mě důležitější než kdy předtím. Víš, že třeba 5 let zpátky, já nevím, i když jsme dělali ještě spolu mockup, tak taky to bylo dynamický, ale prostě nějaký základní věci stály nohama na zemi. Potřeboval si věc vyfotit, potřeboval si ji umět upravit. Jako třeba dneska, prostě třeba já, když koukám, jako když se učím s Figmou, abych si uměl nějaký věci dělat ve Figmě, protože náš designový tým už jako víceméně dělá ve Figmě a já jsem vyrostl na Photoshopu a teď prostě nějaký věci tam jsou jinak, tak se na to zvykám, ale když jako koukám, jakou rychlostí ta Figma přebrala tempo z toho Photoshopu, což je asi důvod, proč to Adobe teďka koupilo, jo, ale tak prostě jako si říkáš úlet. Jo. Když se podíváš, co Canva, která by the way koupila část mockupu, který jsme že obudovali prostě, přes ty kluky z Liberce, tak prostě co tam všechno jde udělat jako na pár kliků,
tak jako a jde to furt jako dopředu, no, takže se snažím tohle jako sledovat a hledat si v tom nějaký jako svý paterny, aby jsme někde nezaspali na vavřínech, no. Hele, a vidíš budoucnost ve VR-ku? Hele, je to těžký, jako já myslím, že to sehraje svoji roli. Nemyslím si, že se stane úplně takový tak šílený scénář, jako z těch sci-fi filmů, že všichni budeme zavření doma, viset na nějakých brejlích jako Ready Player One a podobné věci. Ne, ale rozhodně si myslím, že ten jako ještě velký potenciál toho VRka se teprve ukáže. Jo, že já jsem třeba sledoval nějaký studie, které třeba řešili, že ve VRku si schopnej někoho učit a když to VRko jako dokáže poznat, jak on na to reaguje, tak dokáže přizpůsobovat to učení tomu, jak na to reaguje. A ta studie se zabývala tím, jestli třeba člověk, který je chytrý, já nevím, na matematiku, musí dělat základku 9 let a ne třeba jenom 2 roky. Protože je schopný jakoby, díky tomu, že má ten talent pro tu věc, to zprocesovat mnohem rychleji. O tomu se říká adaptive learning a třeba v tom VRku to je ještě umocněný tím, že ty tomu jako ten tvůj mozek to vnímá mnohem intenzivněji, než když koukáš někde do displeje, máš ještě kolem další svět, který odvádí tvůj pozornost. Já jsem třeba viděl video, jak bylo to samozřejmě jako zpracovaný počítačově, jo, ale bylo to jako reálně natočený, jenom tam byly hodně jako video efekty. Mm-hmm. Týpek si naseděl brýle, šel třeba tou ulicí, všude takový ty billboardy a ceduly, co teďka máš, tak vlastně nebyly, ale bylo to všechno v tom VR-ku, takže on šel tou ulicí a teď viděl prostě světelnou ceduli, jak na něj bliká, hele, tady si kup tohleto, sundal brýle, ani tam nebylo. Zase nasadil, zašel do sámošky. To, co popisuješ, je augmentovaná realita. Jo, jo, to, co popisuješ, je augmentovaná realita a hodně se spekuluje o tom, že Apple by v následujících letech měl víc brýlema, který tohle budou umět. Mm-hmm. Jakože uvidíš realitu, ale do té reality ti budou promítat jako nějaký věci, no. To taky bude zajímavý, ta augmentovaná realita. A že lidi normálně nad sebou měli stativ nebo status o tom, jak se třeba cítí, nebo no vy budete jako mít nad sebou stativ. Stativ, to tam budeme mít, no. Batušku takovou. Batušku. Takže já se třeba tomuhle, pro mě to vypadá jako velmi zajímavě, já bych se tomu vůbec jako nebránil, může to v některých věcech dost jako zlehčit třeba, nebo informovat své jako zákazník. Víš, že by tady někdo procházel kolem, ale tady jsme zírou, natáčíme, fotíme a nemusel bychom ani ceduli, kterou banérová slepota nikdo nevidí, ale v těch brýlích nejenom to třeba to vyskočí, že jo? Spíš si to představ třeba tak, co jsme řešili, že třeba některé filmové produkce se dělají na dálku a ten klient na to kouká jako online. Ale točíš něco v Austrálii, tady v Čechách, nebo spíš obráceně, točíš něco v Čechách a australský jako klient na to kouká na obrazovce. Představ si, že ta technologie umožní tomu člověku být na tom place, i když tady není. Takže vy byste tady něco fotili, on by si dal na hlavu brejle, teď by se tady na to koukal chvíli, jakoby, jestli to je to, co chce, a pak by si sundal a šel řešit svůj biznis a nemusel by si jezdit, parkovat, být tady a tak. No. To by taky jako... To by otevíralo dveře jako do zahraničí a mohl bys to dost jako odbavovat vše možně, no, všude možně a to, v tom bych taky jako viděl třeba budoucnost. Jo, ale jako třeba i tím, že já jsem mega jako technologický optimista, že mě tyhle všechny věci baví a prostě sleduju to a fandím tomu, tak třeba když se mě lidi ptají, jako jestli si myslím, že tohle všechno nahradí lidi, tohle všechno nahradí klasický, já nevím, umění produkce a takhle, když to vezmu úplně v takovém tom extrému, tak všude říkám, že ne, že jako fakt věřím tomu, že ten jako lidský aspekt vždycky hraje extrémně silnou roli a že se to s tou technologií musí jakoby nějak balancovat. Co je blbý, že musí ty lidi jako držet to tempo a být jako flexibilní a adaptovat se. Že jako nemůžeš si myslet, že se zakousneš a že ta doba tě nepřeválcuje, ona tě převálcuje. Ty spíš musíš jakoby si říct, tohle umím, jakou roli to hraje v té technologii, která mění ten obor. Jinými slovy, já nevím, lidi, co dělají třeba právě ten design, tak já kdybych byl teďka jako designer vyložený, že bych dělal, nevím, Figma nebo Photoshop a sledoval bych teďka celý tady to AI generování obrázku, tak bych si pokládal otázku, co v tom jako, nebo co s tou technologií já budu dělat za pár let, i když teďka to dělám jakoby třeba jiným způsobem, abych jako věděl, jaká bude ta moje role v tomhle tom, jo, prostě. Protože jako myslet si, že to bude člověk opomíjet do nekonečna, je hloupost. Ono se jako nestane tak rychle, ono vždycky všichni mají velký oči, že to bude jako teď se to všechno změní a tak nezmění. Ono to jako nastupuje to rychle jako v dlouhodobém hledisku, ale je dost času na to se podle mě přizpůsobovat, ale je potřeba se přizpůsobovat. No. Je potřeba to vnímat v okolí a trošku jako nemít jenom ty klapky a dívat se jenom tím směrem, ale trošku jako se poukouknout po okolí.
Jo, tak my nedělat video, tak nemáme 3/4 zakázek, co máme. To je pravda. Fakt jo, jakože video už je víc než klasická jako static produkce. A fotky jsou jenom, je umíte fotky. Fakt, jo. To jsem vůbec nedělal. Proto jsme přesedlali na prezentaci, jakože jsme videoprodukci. Jo, jo, jako já jsem si právě říkal, proč to tam máte takhle jako akcentovaný, a teď tomu rozumím. No tak to je super, protože to zase otvírá nové možnosti a dost často asi určitě třeba zajímavější budgety, protože přece jenom z nějakého historického kontextu lidi byli zvyklí platit trochu méně za focení, než za video. To furt platí. No, protože furt to tak je. A je fakt, že jako 3/4 zakázek vždycky je teďka jenom přes video. A jsou i k tomu ty fotky, ale jsou to fakt jako dodatkové služby. A my jsme i za to rádi, protože to video nás baví čím dál tím víc. Jasně. Takže my máme teďka jako spolupráci s Fotoškodou, takže to máme blíž jako i technice a tak dále, takže se můžeme díky nim vlastně i víc jako realizovat. A ne každá produkce má úplně svoji techniku. A myslím si, že až na nějaký jako velký, brutální prostě jako kamery filmový a obrovský vypaloči, lampy, tak to nemáme. To nemá smysl ani jako u sebe skladovat. Už bys potřeboval mít takovou lehalu jenom na ty věci. No. Ale jakože objektivy, kamery, světla na prostě takovou produkci, co děláme, to všechno máme. Takže tak to je super. Tyjo. Máme vlastní studio, že oproti jiným produkcím máme dost jako navrch teďka a teď je jenom potřeba to zužitkovat. Jo, tak to je super. Světu, no. To je super, protože prostě jakoby, třeba z pohledu té komunikace, fotka furt hraje svoji roli, akorát prostě lidi jsou dychtiví po příbězích. Jako lidi chtějí konzumovat prostě narrativy. Prostě nám jako lidem je od jak živa přirozený prostě si vyprávět příběhy, ať už jsme byli v opičáce, seděli jsme u ohně, vole, a lovili mamuty prostě a říkali jsme si příběhy nějakýma krkolamnýma jazykama až do dneška. Ten příběh je furt jako klíč ke všemu v té komunikaci. Prostě třeba úplně vidíš, když je fotograf, který fotí fotky, které jsou sice hezky vyfocený, ale vlastně nic neříkají, a fotograf, který fotí fotky, který v tobě vyvolávají otázku, co se tam odehrává, proč to jako je tak, jak to je, tak to jsou ty věci, co si zapamatuješ. Prostě takhle funguje náš mozek. Náš mozek funguje v příbězích, ne v statice prostě. A to video samozřejmě tomuhle tomu jde mnohem víc naproti. Tam prostě jako dokážeš rozehrát úplně jako jiný věci, než jenom když máš ten jeden frame versus když máš jeho série. My tomu říkáme ten lifestyle. No. Jo, a hlavně podle mě třeba důkaz tohle toho je brutálně sociální síť TikTok. Jako síť, která je naprosto postavená jenom na videokontentu. To, že ten algoritmus jako je mega vymakaný a funguje jako v mnoha ohledech mnohem líp než ten Meta, co má Instagram, to je jedna věc, ale jako vemte si, že ta sociální síť zbourala jako to paradigma, že ona vůbec nepracuje s fotkama víceméně a hlavně pracuje jako i se zvukem, protože to video jako jsi víc ochotný konzumovat se zvukem, že fotka se zvukem asi blbost, ale víte, jak to myslím. Je fakt, že TikTok tě dost dokáže jako pohltit, že nad tím můžeš strávit daleko víc času, že najednou, a jsou to fakt jako blbosti, jo, ale prostě to konzumuješ, vyměláš si tím mozek, čistíš si tím palici, ale vydržíš tam na tom jako díl než třeba na Instagramu, kde tam jsou jenom třeba ty fotky v některých případech. No, takže proto i ty reelska a tak dále. My jsme vlastně s Karou říkali, že my máme rádi, a nevím, jestli to bylo na kameru nebo mimo kameru, sociální síť YouTube. Víš? Kde máš ten obsah jako neustále ho tam jednou dáš a může ho prostě konzumovat kde kdo i za X. No, to je jako novodobá televize. Ano, jako, jako chápu. A já to mám třeba tak, že jakoby mám rád každou tu síť kvůli něčemu jinému. Víš, jako i z pohledu marketingu, jako z naší branže, i z pohledu jako Majka, který to konzumuje, tak prostě YouTube mám rád třeba proto, protože já mám doma jako sice obr televizi, ale já nemám jako klasickou televizi, já vůbec nemám připojenou anténu. Já tam mám prostě jako Apple TV a z 90% konzumuju Netflix, HBO nebo YouTube. Takže jakoby to je prostě ten on demand a typicky na YouTube hodně podcasty jedu. Prostě to je takový jako pro mě nový stream informací a vybírám se, že máš náladu jako na to poslouchat jako srandičku, tak si pustím nějaký prostě týpky, co jenom prostě se baví jako o životě, anebo chceš naopak jako se třeba vzdělávat nebo tady, tak si pustíš nějaký jako odbornější podcast, kde se řeší nějaká jako náročnější problematika. To je super. Ale pak třeba ten TikTok, já ho mám rád proto, protože to je to, kde opravdu jako vzniká spousta trendů. A nemyslím teď jako trendy, ty videa, kterým se říká trendy, ale obecně
když je něco jako aktuálně jako téma ve světě, tak tam se to objeví vždycky. A to mě na tom jako baví. Co je nevýhoda toho TikToku, že když ho studuješ jako marketingový profík, tak prostě víš, že tam vznikají, ten algoritmus se učí to, jak ty reaguješ na věci a zavírá tě do takových těch echo cave nebo rabbit holes, že prostě ti pak sype furt ten typ kontentu, kterýho se jenom zastavil, že jednou trošku jako chvíli koukáš na video z Ukrajiny a máš jich tam bambilio, nebo chvíli koukáš na to, jak na beef mezi Kanye Westem a Kim Kardashian a najednou ti to furt sype. Tohle je trošku nebezpečný, protože z té behaviorální psychologie je prostě třeba zřejmý, že ty, když tohle pak takhle dostáváš, tak se jako vnitřně ubezpečuješ v tom, že to téma jako důležitý, ale ono třeba vůbec důležitý nemusí. Ten algoritmus si s tím jenom masíruje prostě. Jako. To se mi stalo, jsem, že jo, scrolloval dolů a zastavil jsem se jenom videa, že tam dělala něco, nějaká holka, já už si nepamatuju co, takový to, jak oni tam vždycky něco buď to jako zatancujou a neučeká, že se něco stane a nic. A přesně jak si teďka řekl, že ti začnou ty rabbit holes jako fungovat, tak v té době se mi tam objevují ty typy videí. Jako, jenom ale se tohle ale vysvětluješ jako doma přítelkyni. To je prosím tě, jak mi tam skáčou furt ty holky. Já si to nemůžu zbavit, jak furt jenom tohleto. Jako. Jak mi tam furt skáčou ty holky, tak to jsem si jednou zastavil u paní, co vařila, a od té doby mi tam skáčou furt holky v plavkách. Furt, prostě TikTok ale, algoritmus. Ale jako kámo, tohle, jako, mně se tohle třeba stalo s Instagramem, kdy jako něco jsme řešili takhle s přítelkyní a otevřeli jsme si jako Instagram. Já jsem otevřel svůj Instagram. A já třeba na Instagramu nevím proč, ale nepoužívám takovou tu jako jejich discovery page nebo tu exploring, kde ti to hází random content. Já na Instač chodím fakt jenom pro to, co sleduju. Já tam si jako scrolluju. Ale teď jsem jako otevřel tu discovery page a já jsem tam měl fakt jenom buchty v plavkách a auta. A nejhorší je, že ty auta, protože já mám rád auta a lidi to mě vědějí, utvrdili v tom, že ten algoritmus asi není úplně mimo mísu, takže i ty frérky v těch plavkách vypadalo, že jako to, a já říkám, proč ty bogere, teď já tady koukám na spoustu jako chytrých věcí a tak, ale nevím, no, tady, to je podle mě další takový jako by bláznivý nešvar té naší dnešní doby, že my jsme hodně ovlivněný jako tím, jak vnímáme věci podle toho, jak nám to ty algoritmy servírujou. Že když pominu, že tě něco zajímá, jdeš a googlíš si to, a nevím, zajímá tě, jak něco funguje, začneš si to zjišťovat, to je hezký, to je nějaká tvoje iniciativa, a když jdeš pasivně na Instač, TikTok, whatever, tak ti sype ty věci a hodně to ovlivňuje, jako co tvůj mozek nasává, víš co, nemáš to pod kontrolou tolik. Jako. Jo, tak to se říká, že to extrémně zvyšuje polarizaci té společnosti celkově. Jo, to taky, no. Že prostě ti to, ty bys vlastně potřeboval jako markeťák nějaký anonymní režim pro tyhle, no, pro tyhle sítě, abys to mohl jako vnímat v nějakým širokým spektru, aby ti to neházelo do těch úzkých uliček. No. Je to tak. Majku, my jsme dávali vlastně storyčko, že budeš u nás v podcastu a dali jsme možnost lidem pokládat otázky nebo témata, já nevím, na jakým jsme teďka čase. Hodina 10. Fakt? Tak to můžeme probrat tak jako v krátkosti, jasně, ale když už to tam dáváme a chceme, aby lidi dávali témata, tak by bylo jako vhodný a je zodpovědět. A to pak přestřihneme a dáme na začátek? Nebo jako v těch podcastech? A zbytek obsahu na Hero, tak placený podcast je ano. Zero Limits. Ten, kdo to dokoukal až teď nebo doposlouchal, tak teďka má... Tak teď je ta satisfakce konečně. Drum roll jako správný bubeníček. Bubeníček. Hele, nebudu ti říkat, kdo ty otázky položil. Mám tady 3 otázky. Nebudu říkat, nebuďte skromný, řekněte jméno. Nebuďte slušný. Nebudu, jo, slušnej, já skromnej, nebudu říkat, kolik těch otázek k nám jako doplulo. Já ti je řeknu po podcastu. Dobře. A... No, takže vy, co se na to koukáte, jestli jste tam dali ty otázky, takže já se to rozumím. Jo, rozumí se to. U 2 lidí, ty 2 lidi znáš, 3. pravděpodobně neznáš. Tolik? Ano. Hele, první otázka. Mám se tě zeptat, nebo máme se tě zeptat, jestli furt prdíš ve vaně tak, že rozhoupáváš růžový kachničky. Ty jo, tak to je zajímavý. Já když přemýšlím, jakoby, kdo to napsal. Já jsem hrozně dlouho neměl vanu, ale možná jsem slyšel vyprdit někomu cizímu do vany. Jako ne, hele, tak jakoby, děkuju za inteligentní dotaz. With all respect to every kachnička, už to nedělám, takže je to... Okay, ale to byl někdo, koho znám nebo neznám? Už asi, myslím, 100% znáš. Ah, hele, mám I tady... see you. Ano, dozví se to, neboj.
Hele, další. Co je tvou interní inspirací? Ne, co tě inspiruje, ale co v tobě vytváří přetlak? Co ve mně vytváří přetlak? Hele, já mám takový to, že já mám jako fakt ten silnej fear of missing out a mám jako i takový sebereflexní jako bitch, že když mi jako dlouho, nebo když mi chvíli pohodlno, tak se ve mně začne jako objevovat nějaký maják, jestli jako právě nespím na vavřínek, což asi jde ruku v ruce s tím fear of missing out. Takže jakoby vždycky vnitřně se nějak jako nastartuju tím, že si říkám, hele, neměl by si začít zkoušet něco nového, neměl by si začít do nějaký nový věci, už teďka to máš nějaký takový, že tě nic moc nechallengeuje a necítíš se vlastně jako to, že nejsem pod tlakem, ve mně vyvolává tlak, že si potřebuju od někud vytvořit aspoň nějaký tlak, abych jako byl v té dynamice, protože ta dynamika je pro mě důležitá. Člověka to nutí potom posouvat a přemýšlet. Jo. Jakože nikdy se mi dlouho nestane, že jsem v nějakém jako limbu, že mi je fajn, nemusím nic moc řešit, všechno nějak funguje, tak dobrý. Jo, to jsou většinou ty momenty, kdy právě pak jdu a nevím, našel jsem si školu novou, nebo jsem odcestoval, jakoby, nebo jsem se začal potápět třeba. Jakoby. To jsou momenty, kdy když jakoby to takhle upadne, tak si najdu něco a zase to trošku disruptnu. Mm-hmm. Takže tak. Ale super dotaz, díky. Lepší než kachničky. Hele, a třetí dotaz. Je to otázka jako na tebe, ale v rámci celého Motionu, mm-hmm. jako agentury, agenturní svět. Jak hledají a podle čeho vybírají freelancery, které najmou? A co udělat, aby si mě všimli? To je dobrá otázka. Jakoby my ty freelancery často hledáme tak, že to je kontakt to kontakt. Ty jako málo kdy jdeš a googlíš to, ty se ptáš kolem sebe. Takže první pravidlo, co velmi dobře funguje, je network lidí kolem sebe, který zajišťují nějaký kredit. Prostě ty máš lidi, kteří ti řeknou, s tímhle člověkem jsem dělal a bylo to fajn, nebo s tímhle jsem dělal, dej si bacha na tohle, ale jde to. A nebo řeknou, s tímhle jsem dělal a úplně s ním nedělej. Jo, takže jako první pravidlo je to doporučení. To je jakoby asi, proč třeba vy děláte pro nás, protože historicky jsme tam nějak fungovali a funguje tam nějaký kredit, že jste nikdy nic jako nepokazili nebo jste nás nenechali ve štyku a proto jakoby spolu děláme asi dál a byli freelanceri, u kterých se tohle třeba narušilo a prostě jsme to řízli a už s nima neděláme. Jako. Takže tohle je první věc. A druhá věc je, že hodně třeba já se snažím jako odchytávat nějaký jako mladý talenty, že mě baví sledovat jako ty mladí lidi, kteří třeba punkovým způsobem něco vyprodukují. A může to být třeba hudební klip pro nějaký jako no-name rapera, může to být prostě, já nevím, nějaká jako zajímavá grafika, nebo může to být třeba zajímavý podcast nebo content TikToku nebo něco, ale snažím se si tohle všímat, a když někdo takový se objeví, tak minimálně třeba přemýšlím, jestli ho třeba nepoptat na nějakou jako dílčí věc a nevyzkoušet s ním jako třeba spolupráci, no. A pak samozřejmě ještě třetí věc, co mě napadá, je, že extrémně funguje jako klasický promo, když ty šikovní lidi se tím jako portfoliem chlubí a ty to zachytíš a řekneš si, tohle je fakt hezký, tohle se mi líbí, tohle bych chtěl jako s tím člověkem dělat tenhle typ jobu třeba nebo tak. Tak to máme dobře nakročeno, to je dobrý. No určitě. Ne, tak já to říkám furt, že je potřeba být neustále vidět na očích, chlubit se tím, co děláš, na všech sociálních sítích a hlavně s kýmkoliv se potkáš, bavit se o svý práci, na čem si třeba dělá, ukázat 100%. To samozřejmě jako přirozenou cestou, ne úplně jako násilnou formou a hlavně ten connecting. Jo, a jako fakt ta první věc je jakoby i vlastně jako ten fair playing a nějaká ta jako ten kredit je prostě extrémně důležitý, protože vlastně ten druhý a třetí bod, jakože třeba je to zajímavý nebo trendy a třetí, že to je jako nějaký jako dobrý portfolio nebo takhle, to mají i lidi, s kterýma prostě nechceš dělat z nějakého důvodu. A nevím, třeba si s ním něco dělal, jsou arrogantní. Nebo tě třeba nechali ve štychu, nebo prostě víš, ale jako je to vždycky kombinace podle mě toho kreditu a šikovnosti. Já třeba osobně nejradši dělám s lidma, z kterých mega cítím, že je to baví. Jo, a jako tohle je i nějaký můj jako personal approach, jak si vybírám i lidi na jiné služby. Já nevím, já třeba mám zubaře, který je jakoby teď už můj kámoš, ale já k němu chodím, přestože nesnáším ty vole vrtání a tyhle ty píčoviny prostě, k němu chodím proto, protože já mu věřím, že přestože to dělá relativně dlouho, tak jeho to furt baví. Furt se v tom posouvá, když o tom mluví, tak z něj cítím, jakoby, že prostě on jako ten obor má rád prostě. Že to nedělá proto, aby mu přistály prachy na účtě jenom. Že to dělá i proto, že v tom chce být dobrý. A jako když člověk chce být něčem dobrý a má tam tenhle ten mindset, že ho to baví, tak mu kolikrát jsem třeba i ochotný, jako vlastně, nebo
odpustíš mu to, že se třeba něco nepovede mnohem s nás, než někomu, kdo je prostě jenom jako studený profík, který to seká jak Baťa cvičky, protože je zvyklý na nějaký svůj income a na nějaký svůj jako money machine. Ale, jo, ale prostě ten člověk, který ho to baví a který do toho šlape, je prostě vždycky jako pro mě osobně teda větší radost s ním něco dělat. Proto třeba i některý lidi se nás ptají, proč ty podcasty děláme, tak je to hlavně i z tohle důvodu, aby my jsme byli jako vidět i jako lidi, aby věděli, kdo za tu značku vlastně stojí a že třeba nemáme úplně v těch hlavách třeba na stránu, i když třeba někdo se to myslet může, ale že třeba nejsme jako arrogantní, nebo aspoň doufám, věřím v to, že takhle na lidi nepůsobíme a zároveň ten connecting s těma lidma, že tady třeba jako sedíš, tak já jsem se na to jako brutálně těšil, že jsme se dlouho neviděli. Jenom jsme se na jedné akci vlastně, že jo, chvilku bavili, tam to bylo jako velmi, velmi fajn. Tak to beru jako přidanou hodnotu, že se člověk něco dozví a zároveň to ještě můžeme jako předat dál. Ale stopro, jako za mě to dělá to super, kluci, a mě to jako vlastně baví sledovat. A je prostě super, že zkoušíte nějaký jiný věci, že prostě jdete a děláte podcast, nebo zkoušíte třeba na Instači nějaký jako jiný formáty toho, jak říkáte, že děláte tu práci, že nejdete takový ten classical shit, prostě, že tady jsme to nafotili, tady je to portfolio, tak se na to podívejte a běžte do prdele, jako když to přeženu, ale že právě hledáte ty jiný cesty, protože v dnešní době, kdy všeho bylo moc, podle mě ta klasická cesta je ta nejhorší. Takový to must have, který všichni berou, odškrtnu si, že jsem teda o sobě řekl, že jsem to vyfotil nebo udělal, je prostě boring. A je dobrý zkoušet nějaké věci, i když to třeba je občas nevím, punk, nebo je to, já nevím. A může se stát, že třeba něco někdo bude vnímat, že to je třeba i trapný, ale podle mě je to furt lepší, než nedělat nic. Protože prostě jakoby ten connection potom s tím, že někomu se třeba něco zalíbí. Prostě i ta diferenciace od těch ostatních věcí je dobrá, vy to děláte podle mě fajn. Takže aniž bych vám teďka lezl do zadku, protože to pak budete třeba upravovat a budete rozhodovat o tom, jak dopadne tenhle ten podcast. Já tam dám posledních 5 minut, to bude dobrý. Ne, tak jako by mě to baví sledovat. Mě to baví sledovat a držím vám palce, jako ať to roste dál a ať se to prostě rozvíjí tím směrem, aby vás to furt bavilo a aby vám to vydělalo nějaký prostě money funny, protože když nejsou money, tak nejsou funny, ale zároveň, aby prostě vám to dávalo smysl a bavilo vás to dělat spolu a tak no, protože jako, nevím, furt v té práci všichni trávíme v podstatě půlku života nebo kolik, že jo. 99%. Nebo dokonce, ne, jako hrozně času tím trávíš, jakoby tou prací. Ale za to moc krát děkujeme, dobře se to poslouchá. Jsme za to vděční, že i za takhle krátkou dobu, kdy jsme začali vlastně jako od nuly před pár měsíci, že to takhle někteří lidi vnímají a o to víc je to cennější, když to vnímají lidi jako seš ty. Nechci říct jako na tom postu, kde seš, ale to, co si vlastně taky v tom životě jako zažil a čím jsi prošel. Takže za to obrovské díky. My samozřejmě děkujeme tobě i holkám, co jsou v agentuře, co nám tu práci dohazujou. Jsou tam i kluci v té agentuře. Petr třeba u mě má zatím ten... Petr Zakorny a Inoji? Ne, byli jsme teďka dvakrát v tendru a nevyhráli jsme to, ale bojoval za nás Petr. Má u nás čuplík černý. My jsme jenom spolu jako telefonovali, on za nás fajtil, prostě tam vyhrál jako kontakt ještě na třetí straně. Každopádně u nás to je jako obrovský zamyšlení, že ještě musíme přesně ten connecting, ten náš branding trošku jako víc tlačit. A hele, máme na tebe poslední otázku. OK, to bude jaká perlička? Ne, to je moje oblíbená, už to dáváme vlastně, od jednoho podcastu to dáváme všem. Ty jsi se i inspiroval. Jo, někde. Tim Ferriss je to jedna z otázek, kterou dává každý den. Tim Ferriss má super knížky. No, ano. Ty to umíš dobře pokládat. Je to jedna z otázek, kterou říká každému hostovi. A mně se líbí nejvíc. Kdyby měla být jedna věta, jeden statement, kterou bys vyvěsil na billboard, aby to každý den vidělo co nejvíc lidí, co by to bylo? To je ta otázka, co v tobě vyvolá jakoby milion různých myšlenek. A vlastně nechci sklouznout k nějaký jako klišeodní hlášce. K tomu prdění a kachní. Ne, spíš jakoby mě napadají prostě hlášky, které třeba už se objevovaly jako v citátech a tak když bych se jako... A tak to nevadí. To vůbec nevadí. To spíš to můžeš říct a pak to jako dovysvětlit. Ne, každý ten citát může znát, že jo. Já to jako chápu. Hele, jako asi by to bylo jako
buďte v pohodě a dělejte, co vás baví. Což jako zní extrémně banálně, ale buďte v pohodě proto, že kolem mě v dnešní době hodně lidí jakoby se stresuje, má depky a jako zadělává si hlavu spoustem a i zbytečně a starostma. Jako uvědomuji si, jako, že není úplně lehká doba a zároveň i lidi jakoby si vytváří na sebe svý vlastní pasti a přijde mi, že bejt jako v pohodě a teď myslím takový to, že jsi jako OK s tím, jak žiješ a všechno jako co se děje, dobrý i špatný, je jako nová jako devíza toho, jako je to luxus, který si málo kdo umí jako dovolit. Takže to bych tam viděl v té první části té věty. Dělejte, co vás baví, je to, co pro mě jako reprezentuje, že jako nedělej to, co tě nebaví. Prostě jakoby ten čas už ti nikdo nikdy nevrátí. Já nechci jako znít jako nějaký starý páperda, ale prostě jako uvědom si prostě, že jako... Prostě 30 je nový 60, rozumíš? 30 je nový 80, tak, ale ne, ale jako dělej, co tě baví, je pro mě prostě reprezentace toho, že jako ono to asi souvisí s tím být v pohodě. Že prostě máš tu jako správnou energii v tom životě, že nejseš jako nasranej. Že nejseš ten jako spruzlej člověk, který se jako lituje, nebo je naštvaný, nebo je nešťastný, whatever prostě, ale že jako máš drive, protože podle mě dělání, co tě baví, ti dává ten drive a být v pohodě je jakoby náš jako novodobý luxus ve chvíli, kdy se ti to daří, tak tleskám, protože jako čím víc poslouchám lidi kolem sebe, tak málo komu se to daří. A myslím si, že to je důležitý. Myslím si, že pod to se můžem podepsat, protože pak přesně nejseš ten víkendový válečník, který si to odbyde přes ten týden, aby o víkendu si mohl jako užít život. No. A ono být v pohodě v dnešní době není vůbec jednoduchá věc. Vůbec. A je to hodně jako velká vzácnost v tom směru. Jo. Meku moc děkujeme. Já díky. Za tvůj čas, že jsi udělal prostor ve svém busy týdnu při takhle připátku. My děkujeme za sledování, za poslech. Hoďte nám tam odběr, můžete se podívat i na naše portfolio na webu studiozerolimits.cz, ať vidíte, co děláme, protože nejsme jenom podcast. Někteří nás tak jako můžou vnímat, takže to tady říkám. A nikdy jsme nepromovali svoji práci. Tady, takže se mrkněte. Tak dneska jeden den. Product placement moment. Kluci fotí a i točí videa, by the way. Ale jako hodně dobrý videa. Kulervoucí videa, ne? Ne, to používám Mockupspace. pardon, ne, tak red flag. My používáme, že to děláme jinak. OK. Snažíme se dělat Be different. OK. Tak. Takže moc děkujeme za poslech, za podívanou a za zpětnou vazbu. A zas příště. Zas příště. Čau. Čau. Čau.